A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Markéta a Patrik Děrgelovi. Dobrý večer. Pan Patrik tady byl, není to tak dlouho, že jo? Ano, ano. Ale my jsme taky chtěli vidět vás, obzvlášť protože jste v požehnaném stavu, což je krásný. A prosím vás, termín jenom tak orientačně? V podstatě každou chvíli. Každou chvíli? Tak to mě uklidnilo. Každou chvíli to znamená, že to už je 9 měsíců, to znamená, to je takový taky koronavirový děcko, že jo? No... jo, ale plánovaný. Ne, plánovaný, jo, no to je jasný. Ne, to nenapadlo, ne, ale ono se říká, že to bude taková korona generace. Jo. No. Že samozřejmě spousta těch dětí nebude plánovaných, ale v rámci toho, že ta pandemie lidi jaksi semkla, tak bude děti víc. No a u vás je zajímavý, vyhrajete spolu, že jo, což je někdy pro hereckou. Co pak, Patriku? Jo, aby ne, já to chtěl, to nemusí držet, aby vám to předala. No tak dobře, já si to takhle vezmu, no. Tak já jsem chtěla počkat, až bude čas. No tak teď si musíme vzít, jinak se nevzal. Jste mluvil tak plynule, tak... No, no, tak na to vaše paní není zvyklá, že někdo mluví takhle plynule. Pravda. Honzovice, děkuju moc krát. No, tak ale to není jako, že... To není podle vás, to je podle tchána. No dobře, tady, tak... Není to podle tchána, je to podle nevlastního tatínka, mýho tatínka, tak. Který to začal. Podle nevlastního tatínka, vašeho tatínka. No. Je to trošku složitý, ale ve skutečnosti je to jednoduchý. A on to začal pálit na Malý Skále, kde žil. A můj tatínek v tom pokračuje, ale neměnil název, nechal to Honzovicí. No a tak vy máte jedno dítě, že jo? Máte Vavřince. Ano. Který mu říkáte Vávra, jsem si všimnul. Ano. To je divný, ne? Ne, tak... To vypadá, že to je příjmení. Jo, přijde vám. Říkáte Vávra. Ne. My mu říkáme různě. Různě, Vavřínku. Vávra, Vavřínek. No kolik mu je teďko Vávrovi? 4,5. 4,5, no a už víte, co tohle bude za pohlaví? No, my to víme, no. Ne, tak já to nechci zjišťovat, ale mě zajímá vždycky, jestli některé dvojice si to nenechají říct. Ne, to my jsme to chtěli vědět. My jsme chtěli vědět i kvůli jménu, i kvůli tomu, aby jsme tak nějak se zkamarádili už s tím faktem, že to bude buď to, nebo to. Hmm. No. Prosím vás, a vy jste se znali jak dlouho, než jste spolu začali chodit? Dlouho. No, ale my jsme se spolu nebavili moc. Hmm. Jako proč? Tak já jsem se s ní nechtěl bavit. On byl takovej prostě důležitý herec z Ostravy. Ne, to takhle nebylo. Já jsem si myslel o Markéce jenom jako, že je taková nějaká namyšlená prostě holka z Prahy. Jako. Jo, vy jste tam měli hned ty regionální omezení. No nějak jsme. Jo. A on vám přišel jako takový mudrlan z Ostravy, jo? No, ne, tak on seděl v tom disku, že jsme se poznali na Damu. Patrik byl ročník níž, ne, no. Myslím. A byl takovej furt věčně naštvaný, takovej, on byl jak prokletej básník, tam seděl v tom, v té diskový kavárně, takovej prostě... Mudrland, jo? No. Ne. A spíš se tvářil, než mudroval. No tak jste na ní působil, Markétu. No, Markétu. Ale tak... Ale jo, trošku to tak bylo. Ale tak trošku jenom... Ale to bylo takový období. Ale jo, no, takový asi. Období a mám se naopak zase Markéta zdála namyšlená prasí, jo? No, jako jak, jako? Až moc pěkná prostě. Jako nic. Až tak, moc pěkná. To je takový divnej předsudek, že jo? Ne? To je hrozný. Ona tam chodila, teď celý ten disk takhle otočil hlavou, když prošla. Jo. Prostě já jsem říkal, na co koukáte na ní? Co čumíte na ní? No, proč? No, co blbnete? Co blbnete, no. Jste celý vedle, no. A tak jak dlouho jste se teda oblíželi takhle? Oblížili jsme se podle mě třeba 6 let. No. Jste se oblíželi 6 let. Ale to bylo jako a to ahoj, nebylo, to ahoj. Bylo přehlížení úplný. To nebylo, my jsme se jako viděli, řekli jsme si, no tak tudy ne. Tudy ne. A pak jsme se na, no teda. Není to náhodou, pak jsme se jako potkali, no, protože mě se o Markétě zdál. No. Z ničeho nic. Z ničeho nic. Po 6 letech na jednou ráno. No a nebyla to noční můra, ale bylo to fakt prostě. To jako, jsem ráda. No, ale, počkej, ale to by taky mohlo být. Ale já jsem prostě... To se ráno probudil Markéta. A Markéta a říkám jako proč?
A teď to byl takový ten sen, který je strašně živý, že nevíte, jestli to byl sen nebo realita, jo, na chvilku. Jo. A teď jsem šel na zkoušku do divadla a říkám, to je divný, tyjo, proč Markéta? Já jí zavolám, tak jsem jí zavolal. A říkám, ahoj, mě se to je zdálo, jak se máš? A ona říká, ahoj, něco. A já jsem říkal, tak nepůjdem na oběd, tak jsme šli na oběd. A ona mi tam celou dobu vyprávěla o nějakém svým klukovi nebo o kom. Tak jsem tam seděl, jedl jsem nějakou polívku. No, pak jsem ji zase dlouho neviděl. No takhle, tak když zavolá, že se mu o vás zdálo, tak to bylo jasný, ne? Ne, tak takhle to hlavně vůbec nebylo. A bylo, jo. To je pravda. No, tak jako si dáme tohle... marketingovou verzi. No. Patrik mi zavolal, že potřebuje lístky do divadla. Takhle to bylo. Jo. To si vymyslel možná. Je to možný. Chtěl jsem nějaký lístky do divadla, který jsem ti zařídila. A pak si zavolal po měsíci, že mi chceš za to poděkovat. Ale proč jsi mi o tobě zdálo? No, ale to si mi neřekl. To si byl jako... byl si chytřejší, no. No. Počkejte, tak už jste se to dozvěděla teďko teda? Ne, to ne, už mi to prozradil. To už jsme si vyříkávali, ale nikdy se neschodneme vlastně, kdo koho balil, nebo jak to bylo. Jo, to bývá, no, znám tyhle problémy, no. Já to kazím pravdou vždycky. Jo? No, ale svojí pravdou, že? Ne, já to kazím tou opravdovou pravdou. Oni každej to z té dvojice vidí trochu jinak. Ale je tam zajímavá ta měsíční prodleva, co, o co vám šlo, jako, nebo co? Jako oni, já jsem chtěl klid, jako... No tak to jste měl klid, jste byl sám doma, ne? No, sám, to byla taková pohoda, no, vlastně. No. A pak... Dejte si pozor, abyste po dnešku zase neměl pohodu, ho. No je dobrý, tak se máme pěkně. No ne, ale tak je to divný, tak... No, byste chtěl lístky do divadla, to už byla záminka, ne? Nebyla, to fakt pro někoho bylo. Jo. No, to bylo opravdu pro někoho. Aha. A pak mi zavolal, že by mě chtěl teda za to poděkovat a to a chtěl na oběd, tak jsme šli. A že jste šla na ten oběd. Ale my jsme to je dobrá otázka. No, to je zajímavý, ale totiž my jsme jakoby to teďka trošku upravili, ale fakt je ten, že my jsme se jako trochu kamarádili už. No pak už jsme se tak jako, ale to bylo fakt v intervalech měsíců, jo, že jsme si řekli, jak se máš. Ale pak nastala zlomová situace, to bylo dobrý. Já jsem chtěl jet lyžovat, ale v tomhletom prostředí, jo, divadelním, tam v podstatě nikdo nikdy neviděl lyže a tak. Takže jsem urazil spoustu lidí. No ne, spoustu ne, asi tři. A tam prostě přišla na řadu Markéta, protože Markéta závodně lyžovala. A já to věděl, tak jsem jí volal a říkám, pojď, nechceš jít na lyže. Jako upřímně, neorganizoval jste ty hory jenom, protože jste věděl, že Markéta lyžovala. Ano. Jo? Jo? To je strašný. A to jsem mi nepřiznal. Ne, já jsem to fakt neorganizoval, já jsem si chtěl zalyžovat, opravdu. No, on si s váma chtěl zalyžovat, prosím. Ale je pravda. Ale ne. Každý tomu říká nějak jinak. Že... Ale je pravda, že víš co, na té lanovce, to bylo dobrý, jo. Mě teď napadlo. Nevím, jestli to můžu říct. Takhle, promiňte, jak vy jste spolu dlouho? 7 let. 7 let, no tak to je pěkný. 6. 7. Tak na tom se taky neschodneme. Tak mezi 6 a 7 roky. A něco. A tak řekněte tu lanovku. No to bylo dobrý, protože já jsem tam fakt opravdu nejel s žádným záměrem, jako nic. A teď... Vy jste si chtěl zaližovat a napadlo vás zavolat Markétě, jestli si taky chce zaližovat. Přesně, a ona to umí, že jo. To už bylo potom v obědě, nebo předtím? To už bylo po obědě. A já jsem teď jako sehnal to ubytování, říkám, tak jedem. A ona říká... Pardon, jak jste objednal to ubytování? Přes strýce. Ne, myslím jako 2 jednolůžkový pokoje, nebo tak. Já jsem jel ještě s kamarádem a ona jela ještě s kamarádkou. Aha, tak 2 dvoulůžkáče. Tak, úplně ve všem. Mě zajímavosti. No, ale tam byl ten problém, že ti 2 kamarádi, ani jeden z nich neližoval. Já myslel, že nemohli přijet. No. Oni přijeli, ale chodili na procházky jsme spolu sami lyžovali. Jo, takhle. No. Jo, to byl kompars vlastně. Zorganizovaný. Jo. Ale tak je pravda. My to z vás dostaneme tu pravdu tady. No. Ne, opravdu. Opravdu jako přiznala, že pak se stala taková věc, že ona strašně dobře lyžuje. To jsem v životě neviděl, jo, Market. No jo, fakt. Takhle, po kolikátý jste byl na horách, když jste sami? Ale tak lyžuju dobře. No tak pokolikátý jsi byl? Byl jsem několikrát, my jsme jezdili. Jako ale v Alpách jsi byl poprvý. V Alpách jsem byl poprvý, takže jsem z toho byl trošku jako vyhukaný. No dobře, a tak jste viděl, jak Markéta dobře. A to mě to docela jako vzalo, jo. Že ještě v té kombinéze tohle to všechno je dobrý, jo. A vy jste neměl kombinézu? Ale měl, ale mě tak nějak jako nepasovalo, jak Markétě. To bylo dobrý. A najednou jsme jeli na té lanovce. Já si říkám, tyjo, ta je fakt skvělá. Ještě jak lyžuje, to jsem vůbec nevěděl. A máte tu helmu a ty brejle, že jo? A já jí říkám, Markét,
myslíš, že se s těma brýlema dá dát pusa? A ona říká, ne. A jeli jsme dál. No, když jo. Už jsem to nerozebíral dál. No, to chápu. No, to nebyl šťastný moment. Ne, ne, ne. A ještě to vypadá, že si něco ujasňujete jenom. No. Jako jste si vzal helmu brýle a pak se ptáte na pusu, no tak to je jako... No ne, tak no. Ještě bych si mohl vzít skafandr. Myslíš si, že to by bylo dobrý na pusu? No. A co, tak byste ho takhle odpálila? Já jsem ho odpálila, jo. No. A co jste si myslela v ten moment? Že to je blbej pokus. Jo. Ale já jsem moc lepší ani pak nikdy neudělal. No. V podstatě vrchol. No. To bylo vrchol. To bylo naplánovaný pracně, domluvený, zorganizovaný. Kvůli tomu tam jeli a řekl si, v půlce trasy na lanovce to vybali. No. No a dobře, tak jste jeli lanovkou nahoru, teď jste lyžovali. Dlouho jsme jeli, že jo? No. No, pak jste přijeli z hor teda. No. No, pak jsme přijeli z hor a Patrik mě vzal do kina. Na svoji premiéru. Tak je trapný, no. No, ale, ne. Ale přežili jsme to. Jak a trapný, že jste vzal Markétu do kina? No tak jako není nic trapnějšího, než vzít holku na film, ve kterém hrajete. Jo, vy jste jí vzal na film. To je blbý, no, to je blbý. To bylo fakt blbý, to jsem si uvědomil taky až tam. Až když jste se uviděl, tak vám došlo, ježišmarja. To nebylo. Já jí vzal na sebe vlastně. No, no. A co jste tomu říkala? Jo. A pak jste šli na večeři? Jo, pak jsme někam šli. Šli jsme do baru s kamarádkou zase. Vy jste pořád měli tyhle pojistky. Jo. A to vzniklo ale docela náhodou, že tam byla... Jo. No a tak jste šli takhle do kina, zase jste se rozešli, vy jste pořád napínala. No, já jsem si nějak ne... Tak bylo to takový prostě složitý. No. Ale nakonec opravdu... Takhle to bylo, jak to říkám. No ne, tak ale potřebujeme se dostat k tomu, když jste se jaksi... No to nevíme. My to nevíme. My jsme si řekli, že na můj svátek, na Patrika, že jsme se dali dohromady. Jste si řekli, jste jo. Si to nepamatujete, jo. No, vlastně jo. 19. února jsme to měli. To jste asi volal zase, že máte svátek, ne? Že jste jí rád pozval Markétu. Já nevím, co to bylo. Nevím, jak já jsem to tak asi, jsem to řekla já, že to bude tehdy prostě. No. Mně to tak přišlo, že to tak bylo. Jo. No ne, tak ale někdo musel přijít s tím vyznáním jaksi, nebo sdělením, ne? To nikdo nepřišel. Ne. Jako, že bychom si řekli, tak teď spolu chodíme. Ne, tak teď, ale mám tě rád. Najednou jsem se k ní nastěhoval. Jo, takhle, jako no. S tím letím. No, tohle jsem myslel, přišlo. No. Tak to přišlo podle mě na té premiéře, ne? Si něco takového řekl. Ale to jsi mě taky odpálkovala. Ještě. No to jo, ale ty s tím přišel. Jo, vy jste s tím nějak otravoval dlouhodobě. Já tě mám rád, já vím, už to no. Říkal. Hele. No bylo to takový, no bylo to těžký v tomhle, no. Jo, ale jo. Tak zase hezký, že jste se nenechal odradit. To nešlo. Nešlo? To nešlo. A vy jste to cítila, tak jste si užívala, že jo? Ne, tak nebylo. Jo, to je pravda. Jo. No, tak se v tom rochnila, že? Ne, to ne. Ale jak říkám, fakt jsem si nebyla jistá, jestli to je fakt tak dobrý. Jo? Jestli to je ten pravý, jo? No, nějak jsem to potřebovala o tom být ujištěná. Jo. Pozor, ono tohle mívá recidivu právě po těch 25 letech. Jo, že se já jsem si tenkrát ujišťovat. Nebyla jistá a teď už vím proč po 25. Markéta a Patrik Gergelovi.